Pardubické letiště je certifikováno pro provoz těchto letadel, takže u nás přistávají v průměru řekněme 6x do roka, že pro nás to není až tak neobvyklá záležitost, jak se může na první pohled zdát. Tak letiště musí mít dostatečnou délku dráhy a mít dostatečně dimenzovány pojezdové dráhy a to pardubické letiště splňuje. Vzhledem k velikosti tohoto letounu je prostor ohrožení za spuštěnými motory mnohem větší než u normálních typů letadel nebo respektive menších typů letadel, takže na to musí pamatovat veškerá pozemní obsluha a z tohoto důvodu jsou tyto stání umístěny tak, aby nemohlo být ohroženo další letadlo, které je umístěno na letišti. Před příletem tohoto letadla musí být provedena zvlášť kontrola dráhy a nečistoty, musí být provedena kontrola pojížděcích dráh, provedena kontrola vlastně celého procesu, kudy to letadlo pojede, aby byla zajištěna jeho bezpečnost a musí být umístěno tam na správném místě, aby se minimalizoval riziko ohrožení ostatních účastníků. Program SALIS je program, kdy členské jednotky NATO využívají přepravní kapacitu pro zabezpečení svých jednotek v zahraničních operacích. Jedná se buď o letadla IL-76 a především o AN-124. Museli jsme jednat rychle, aby všechny letadla, které mají tento zdravotnický materiál do České republiky dovést, byl u nás co nejdříve.